Existuje varianta, že komunikace by šla tady. Zde byste zanořila za plot a využívala by tu vnitropodnikovou komunikaci. Já vůbec nejsem zastáncem toho, že v každém případě musíme udělat novou ulici na Plachtě. My se rozhodneme na základě toho biologického hodnocení. Jestliže výsledky budou takové, že to není vhodné, nic budovat nebude. Načež jsme se setkali s touto peticí, která proti nám v podstatě popudila občany, ale zcela neprávem, protože toto nikdo z nás nezamýšlel. Celá ta petice a především ten plánek, který byl pod ní, uvedl obyvatele v omyl, protože si skutečně mohli myslet na základě toho obrázku, který tam je, že chceme narušit tuto vzácnou přírodní lokalitu. Ale to my jsme nikdy nechtěli, nebylo to naším zámyslem a můžu říct, že bychom si to nikdy nedovolili. A je to tak, jak jsem řekl, chceme nechat prověřit území okolo plotu Petrofa a budeme se řídit skutečně objektivními výsledky. Jestliže ty výsledky nám řeknou, tady se nemůže nic stavět, tak se tady prostě nic stavět nebude. Jestliže nám řeknou, ano, tady to území je natolik zdevastované, a vy ho vidíte, že by se v tom pruhu, já nevím, 10 metrů, nic nestalo, tak prostě zažádáme o výjimutí tady této části, malilinkaté části lokality z toho chráněného území a budeme se snažit tu cestu nebo novou ulici, komunikaci postavit. Protože je nám jasné, že s rozvojem toho území, které je tady dál, ta nová komunikace bude v budoucnosti nutná. Čeká se tam nová bytová výstavba, čeká se průmyslový rozvoj této oblasti a nám to připadá jako téměř ideální z ulice na Brně stáhnout kamiony a pustit je do těchto dvou průmyslových areálů právě tímto způsobem.